drogy, marihuanu nebo něco takového. Takže já vlastně to vyzývám k uvedení orientačního testu na přítomnost drog. To marihuanu jsme před jízdou nepožili, ale možná může v sobě mít nějaký zbytky, až jsme jakoby... Jo, v pořádku, dobře to říkáte na rovnu, ale jestliže tam něco vyběhne, tak se to bude muset nějak řešit. Když na ten test to nechat být? Ne, rozhodně ne. Tak, paní řidičko, abyste tomu rozuměla. Ty tři čárky vpravo, co jsou nad sebou, to je kontrolní, té kontrole, jestli ten test vyšel v pořádku, musí tam je všechny tři, takže to je v pořádku. Potom ten horní řádek, ta levá čárka, znamená, že jste pozitivní na THC, takže teď vás omezují na osobní svobodě z důvodného podezření z řízení motorového vozidla pod vlivem omamné nebo psychotropní látky. Teď zavoláme na místo policie České republiky k dalším úkonům.